že tuhle ta svině za mnou je fakt hnusná. OK. Na co to koukám? Čau, zdravím u dalšího videa dneska, u videjka, který jste si vyprosili. Nebudeme tomu takovou kombinaci videí, který jste si vyprosili. Ptal jsem se vás kdekoliv pod videa, napíšte jako další reakci, chcete mokně na Instagram a psali jste mi dost často nějaký reakce s TikTokama a často i o naší staré, bohužel zapomenuté sérii, kterou jsme už dotočili, která se jmenovala Problémy, který pochopí jen a doplně prostě holky, kluci, malí, velcí a tedy prostě typy lidí. Takže jsem se tak nějak porozhlídl a existuje na TikToku nějaký trend, nejme tomu nebo něco takového, pokud to chápu správně, že se dělají TikToky, TikTokový memes, který pochopí jenom doplně. Dneska se podíváme na TikTok memes, který pochopí jenom holky, protože bych to neměl pochopit, anebo se dozvíme, že vlastně jsem z části holka a chápu všechno z toho. Uvidíme. Bude to nejspíš dost divný, možná trochu cringe, bude tam nejspíš copyrightovaná hudba, takže tu, když tak nadabu nebo něco, chápeme se. Každopádně, pokud se na tohle video bude líbit, chtěli jste pokračování TikTok nějaký série TikToku, který pochopí jen. Už si můžete nechat like, pokud to bude 20 likeů, na pokračování hned co nejdřív, každopádně. Někoho už se pohodně usaďte. Jdeme se podívat na první video, neviděl jsem to předem, takže jdeme na to, jak říkám, bude tady nějaká hudba, tak to slumím a nadabuju vám ji nebo něco takového. OK, každopádně 3, 2, 1, jedem. OK. Začátek je velice zajímavý. OK, je to bohužel anglicky, OK. Český TikToky, pokud máte nějakou dobrou stránku nebo něco na český TikToky, pošlete mi to a projedeme to, OK. Po tohoto videu můžete určitě napsat. Každopádně tady ta holčina, že není jednoduchý. Není jednoduchý být zklamání rodiny, ale hej, někdo to musí udělat, takže tady sakra jsem, smiley. OK, nechápu to, nevím proč je ve šlahačce, nevím. OK, co je tohleto? Že vidím sexy kluka v nákupním centru a vím, že už ho ale nikdy neuvidím příště, OK? Už jako dobu tu hudbu, okay, že je copyrightovaná. OK, ona z ní se stane kluk, nebo si nasadí čepici, nebo co se stane, kam já to nechápu. Upřímně to nechápu. Vidím kluka prostě někde pěknýho. Co udělám já jako holka? Čepici? Mám. Sundám, podívám se, usměju se, pochopil jste to? Já ne. Pokud jste do kluka, pochopil jste to? Dejte mi vědět, pokud jste holka, pochopili jste to? Dejte mi vědět, OK, jdem dál. Co tu máme teď? Že já co si užívám, tady je furt nějaká hudba, která nevím, jestli je copyrightovaná nebo ne. Já, která si užívám sladkosti při svých dnech, OK, OK, užívej. Co dál? Co se stane potom? Moje dny... Akné, změny nálad, nevím, co znamená tohle doslova, prostě dejme tomu bolesti. To jsem nevěděl. Upřímně jsem fakt nevěděl, že když jíš sladký, když holky jí sladký při jejich dnech, takže to potom je horší. To se nikdy nezmínili, či? Holky, kluci, já jsem fakt matený. Že když je to o dost menší, než si zmyslela. Takže o můj bože. A on, že líbí se ti to? A ona, že někdy si můžeš rozhodnout, aby si nebyla svině. A ona, že jo. Že ano, děkuju. WTF? Co to je za divný TikToky? Co to sledujeme? Cítíte se divně? Já taky se cítím divně. Fakt se na to omlouvám, ale hej, vy jste to chtěli, nebo něco taky dlouho jste chtěli. Chtěli jste prostě TikToky, OK? Všichni sledujete TikToky, já moc ne, protože je to mimo moji věkovou kategorii, OK? Už jsem trochu starý. Mějte ten plnovou, který značí, že jsem starší. Na TikToky nekoukám, ale hej, když se o to řeknete, tak proč ne? Víte, to máme dál. Já, která pózuju při druhé třetí světové válce pro nějaký učebnice. Pěkně. Upřímně si myslím, že by nějaký takovýhle lidi byli. Krásný pózy, fakt super. Že pojď, pospěš si. Že sakra nejdu. Že jako 20 minut si dělám make-up a nemám co si vzít na sebe. Nikam nejdu. Nic nemám na sebe. Chápu. Já nosím třeba celý každý den stejnou čepici a jsem spokojený. Holky sní na každý den takových 10 čepicí, podle mě někdy. Nikdo to tak vypadá. Pěkně. Přestaňte mi říkat, že můžu mít jakýkoliv kluka, který ho chci. No, dejme tomu, podle mě můžeš. Protože to není pravda. Není to pravda. Fakt to není pravda. Že kdyby to tak bylo, tak mám fakt hodně mužů. OK. Fakt? No, jak to mluví? Jestli takhle mluví, tak se nedivím, že žádnýho nemá. Co dělá? OK. Nikoho nemá. Přestaňte mi lhát, OK, to bylo mega divný. Ten konec byl strašně cringe, aspoň teda pro mě. Že já, co se učím noc před písemkou, OK, tak to nejsem já, ale chápeme se, to je ta holka.
Já celý rok. Jo, a zase hudba, to je zase hudba. OK, hudbu se musím slumit, ale je to tak. OK, tohle to chápu. A to jsem kluk, teda aspoň myslím, takže jsem z části teda holka, nebo co? Já jsem se taky nikdy vždycky učil na poslední chvíli. Já jsem se neučil tu noc před testem, já jsem se učil tu přestávku před testem, OK, to je rozdíl. Nebo jsem se učil při testu. To vám už taky sedli mindy, OK? Jdeme dál. OK, co mám dál? Že šílený přítelkyně, když jejich nastavení sedačky je jinak, než si ho pamatujou. OK, že co to... Co to je? Že něco je špatně. Že kdo tady seděl? Protože já vím, že moje nohy, že se dotýkaly tam té blbosti dole a teď se nedotýkají. Teď se cítím, že jsem trochu víc zepředu. Jako kdyby tady byla nějaká malá svině, jako nějaká jiná holka. Tobě se líbí malý? Tohle je... Moje hlava se nedotýká. Normálně. Někdy... OK. Velký špatný. Že problém je takovej, že nikdo se nedotýká mojí sedačky, to je pravda. Já kdyby se nedotýkal tuhletý židle... Jo, fakt vytočený. Že kdo to dělá? Je to rozchod? Znamená tohle rozchod holky, nebo co to je? Musí to být nějaká svině. Jestli zjistím, že to je Sabrina, tak se to střihlo už. Že možná nejsem ta nejvíc sexy holka, ale nikdy jsem na svůj Instagram nedala. Teďko to musí dokončit. Ha? A nebo na svůj Instagram, nebo na svůj Instagram story. Ukáž? Že nikdy nedala na svoje story to, že dala novou fotku, dala přes to nálepku a řekla, že tam je nový post. OK, to je špatná věc? Já to dělám normálně, abych dal vědět, že jsem dala nějakou fotku, že se nedávají oznámení. Co to je? Já to fakt nechápu, co je na tom špatně. Já jsem fakt tak zvrácený, kámo, že do storíčka dám oznámení, že jsem dal fotku, když jsem se u té fotky rozepsal, to nechápu. OK, že moje osobnosti na cestě mi zničit moje vztahy v roce 2020, ukáž? OK, to se hudba. Tum, moc pěkný, tohle zase dělá na TikToku, ale tohle je kluk. Jak tam může být v tom TikToku kluk, když tam mají být věci, které rozumí jenom holky? Co to je? To nechápu. Že různý vejšky mužů, OK, poslouchám. Holka jde dovnitř a 6,0, což je kolik, to je 180, dejme tomu. Ukáž, jde dál. 6,1, 183 třeba, já fakt nevím, kolik to je, ale vím, že to není málo. A tohle je 170, ne, to není 170, to je 178, to je o pár centimetrů dolů. No, to je 185 plus asi, já fakt nevím, ale bylo to úplně blízko sebe, OK? Že já, co se koukám na svůj obrázek, do té doby, dokud se mi přestane líbit a nepřidám to. Co? Že what the fuck, to fakt takhle funguje? Že na to, čím díl na ta holky koukají na svoje fotky, tím víc se jim nelíbí? Ha? To takhle funguje? Fakt? To fakt nechápu, OK, hudba, stlumím hudbu, dum, drum. Já, která jsem fakt komfortní, prostě jsem spokojená s tím, že ukazuju svoji osobnost ostatním lidem, OK, tancuje holka, respektuju. Vrátím se domů a přemýšlím nad tím, co jsem udělal a řekla, OK, tohle to jsem jíval, taky nebudu hát. Takyhle momenty má podle mě každý, když jde na nějakou nezvyklou akci, nezvyklou návštěvu, cokoliv nezvyklýma lidma se setká a pak prostě přemýšlí nad tím, jak vlastně asi vypadal v jejich očích. Ukáž? Co si pak řekne ta holka? Nic, OK, to je většinou, taky to si řeknu. Každá holka při zlaté hodince, to je večer, když jakoby zapadá sluníčko, pokud se nepletu. Ano, pozor, jsem fotograf. No, nejsem. OK, co dělá ta holka? Běží ven? To fakt holky se tako taky fotí hodně? Podle té hodiny? Když ty a tvoje nejlepší kamarádka přemýšlíte nad stejnou zvrácenou věcí, OK? Co potom se stane? Co dělá? To je můj Facebook, OK? Nemusíte se koukat na svůj Facebook. Mně Facebook prostě bliká při natáčení videí. A to je natáčím teďko málo. Nechápu to.
Ale je pěkná ta holka, musím jakoby, tak jako mezi řečí musím říct, že ta holka je pěkná, ok? A mezi řečí jako musím říct, že mám stejně dlouhý vlasy jako ona. Bohužel. Ok, co tohle? Že co jsem si myslela, když jsem se podívala, ne jak jsem si myslela, že vypadám, když jsem zkoušela zbalit kamaráda mýho bratra na maturáku. Ok, těžký příklad. Co to má, ukáž? Takhle jsem myslela, že vypadám. Ok, pěkný. Jak doopravdy jsem vypadala? To nic, co je sakra tohle? Co dělají ty holky? Si sundávají něco z hlavy. Fuj. Jsi si nabarvili jenom pár vlasů. Vypadá strašně, vypadá jak nudle, no, to řekla. Co to sakra je? Že tuhle ta svině za mnou je fakt hnusná. OK. A to natáčí na TikTok. O! OK. O, co to je, ten výstřih, pozor. Že holky, který mají rovný vlasy, má jenom pár tady těch baby hair, co jsou tady ty krátký vlasy nebo co, já tomu jaký sám nerozumím. A říkají si, že to je úplně hrozný a že to musí upravit, jestli to chápu správně. A tuhle ta holka, co nemá rovný vlasy, se tím cítí dotčená a... Že já vypadám jako houba, tak nemluv. A má pěkný vlasy, kámo, mně se líbí takovýhle vlasy, kudrnatý, nebudu lhát. Že hrozně vás kluků si myslíte, že mě zbalíte na to, že ke mně přijdete, řekněte mi, že tvoje vlasy jsou tak cool, že jen takový jsem ještě nikdy to neměl v ruce nebo takovýho. Ale nenechám tě na ně sahat. OK, prostě tady dala diktá tak blázen, že prostě fakt jí nemáte sahat na vlasy, že to holky nemají rády nebo co. OK, to asi bude, to je pravda? Nebo je to jenom, vůbec není pravda, či? OK, zase hudba, co to je? You are getting a baby. V roce 2020 budeš těhotná. Velký špatný, co to sakra na co koukám? Na co to koukám? Pane bože, ok, to bylo velice šťavnaté a na už nevědíko pro mě, natáčím, trvalo 6 minut a já to natáčím už skoro 20 minut, jak moc jsem se tomu snažil porozumět. Nevím, jestli jsem našel správný videa, tuhletý challenge, ale to je napsaný v názvu, takže snad jste se to užili, snad jste zasmáli u toho, snad jste byli zmatený stejně jako já, nebo pokud jste holky, tak tomu všemu rozuměli a použijte mě v komentářích, no pokud jste kluci a to, tak jste jako holky a nebo mě taky použijte v komentářích, každopádně jsem mega zmatený z tohoto videa, pokud se vám líbilo, chtěl byste pokračování takovýhleho, buď druhý díl, anebo TikToky, kterým rozumí jenom kluci, mrkněte sem like, napište do komentářů, co z toho chcete, protože jinak budu zmatený, jestli chcete druhý díl, nebo kluky, TikToky, který chtějí kluci, ok, samozřejmě, vím, že chcete kluky, ok, kdo by nechtěl, to je všechno, buď se mi kluci, můžete nechat like, tak takže odběr na kanál, nebo ještě nemáte, plácně tlačítko odebírat, aby vám něco teklo, tak takže videko můžete sdílet všem kamarádům, kamarádkám něco společně, užít videko společně, zasmát se společně, zmást se společně, hádat, co tím myslí společně, yes, tak takže můžete přijít na Twitch Tilo na Cancer, kdy každý den streamuju Valorant, což je teďka aktuálně moje největší náplň života, tryhardně Valorant, hrajeme turnaje s týmem blbosti, prostě hra Valorant, ok, pokud ji hrajete, taky můžete přijít, můžeme o ní pokecat, pokud ne, sorry, pokecáme o něčem jiným na Instagramu, jo, to je všechno tohle z Matiny Vidyko, dlouho jsem natočil, takže doufám, že to omluvíte, každopádně, beru čáru, ještě jednou zkrát děkuju, že jste se dívali, dívali, no a brzo, za pár hodin, u Raši Vidyka, se vás budu úplně těšit, mějte se zatím krásně a na skle!